V dnešním videu bych vám chtěla ukázat, jaké nástroje využívám pro tvorbu obsahu, úpravu videí, úpravu obrázku, a to na příkladech mé reálné práce. V popředí samozřejmě stojí ChatGPT, který využívám nejen když mám nějaký specifický dotaz, vztahující se například k programování, ale velmi často používám ChatGPT na tvorbu obsahu, například pro každý scénář mého YouTube videa využívám tento prompt, díky kterému já získám ze scénáře podrobný popis pod YouTube video, názvy kapitol, odkazy, které jsem použila, tagy a taky tento řetězec, který bude obsahovat popis videa na všechny pojmy a příkazy. Já tento řetězec používám pro Whisper od OpenAI na generování transkriptu k mému videu. Díky této možnosti Initial prompt, do které jsem vložila ten vygenerovaný řetězec, je potom výsledný transkript mnohem lepší. Především pokud ve videu máte nejen zkratky, ale také třeba anglické pojmy a tak dále. Takže pokud potřebujete generovat transkripty nebo titulky, tak určitě využijte Whisper od OpenAI. Je to zcela zdarma. Tak zpět k ChatGPT. Pokud máte placenou verzi ChatGPT, tak určitě si vyplňte custom instructions, protože ty ovlivňují každý váš dotaz. Já to mám třeba napsáno, kdo jsem, co dělám a pro koho, a také, že momentálně vytvářím Python kurz a mám zde rozepsáno podrobně, jak kurz bude probíhat. A podrobně mám také rozepsáno zde dole, jak mají vypadat mé odpovědi, jak je můj autorský styl. Například, že zdůrazňuji praktický přístup k výuce, tóny přátelský a vzdělávací a tak dále. Což ušetří hromadu času, protože to nemusím psát na začátek každého promptu. V poslední době ráda používám ChatGPT na kritiku mého textu, na nejasnosti, popřípadě duplikace, které bych v textu mohla mít. Vždycky mě ten ChatGPT něco najde, něco, co bych ještě mohla vylepšit. Konečně již má ChatGPT k dispozici i vizuální vstup. Já jsem ho například naposledy použila, když se mi nechtěli kopírovat takto krátké kousky těch jednotlivých částí textu, nebo když se mě tady nechtěl kopírovat text z obrázku, tak jsem jednoduše udělala print screen toho webu, téhleté části webu, a nechala si vypsat ten obsah. A nezapomeňme na DALL-E 3, které už je taky v ChatGPT. Díky němu během pár minut vzniklo logo k mému chystanému Python kurzu a pak už stačilo jenom pár minut na úpravu v Canvě a bylo hotovo. Samozřejmě ChatGPT není dokonalý a jeho velkou nevýhodou je délka paměti. Proto někdy používám Claude AI, například když potřebuju porovnat nebo pracovat s dlouhými texty či dokumenty, jako tady v tomto případě, kde mám vložené dva dlouhé dokumenty. Claude AI není přístupný v češtině, ale při registraci stačí být připojen přes VPN a pak stačí zadat americké nebo myslím, že i britské telefonní číslo, což zase není tak složité. Pokud by vás toto téma více zajímalo, tak se podívejte na můj blog lucilenertová.cz, kde o tom právě píšu v mém posledním měsíčním newsletteru, na který se můžete samozřejmě zapsat, a mám tam i část, která se právě vztahuje k tomuto jazykovému modelu. Dalším nástrojem, který hodně využívám, je Canva, kterou mám zaplacenou na rok, vychází to zhruba na 200 měsíčně. Canva je nástroj pro grafický design a je velmi, velmi intuitivní. Canvu používám pro náhledové obrázky ke každému svému YouTube videu. A zde mám příklad, jak vypadala jedna fotka před úpravou v Canvě a potom jak vypadala po té úpravě v Canvě, a asi jste ji možná i viděli na YouTube právě k jednomu mému videu. Jen tak pro představu, jak vypadaly moje první náhledové obrázky, tak vypadaly nějak takto. Jednoduše, protože jsem nevěděla prostě nic o tvorbě thumbnailu, neboli náhledových obrázků. Ale řekla bych, že v poslední době už se mě ty náhledové obrázky docela daří. Co myslíte? Ale v Canvě nedělám jen náhledové obrázky. Například pro webinář, který teďka připravuju, je IT pro mě. Připravuju různé materiály pro účastníky. Dále zde vytvářím například jednoduché animace. Například tuhle tu používám při rozdělování kapitol v YouTube videích.
Canvu můžete dále použít třeba na infografiku nebo prezentace, prostě cokoliv, co vás napadne po té vizuální stránce. Canva teďka poslední dobou čím dál tím více přidává AI do různých částí aplikace, například tady pro úpravu textu. Co moje dcera od září nastoupila do školky, tedy jenom na dopoledne, to bohatě stačí, tak mám denně pár hodin navíc. A zjistila jsem tedy, že musím o trošku více plánovat a organizovat svůj čas, protože doposud jsem to brala tak trochu halabala, jak věci přicházely, tak jsem je i řešila, ale to už teďka tak není úplně možné, protože toho mám docela dost, takže jsem musela začít trochu více plánovat a organizovat. Jak již možná někteří z vás víte, tak používám Obsidian na všechny své poznámky, ale v posledních pár týdnech jsem jej začala využívat i na jednoduché plánování toho, co je potřeba udělat, jinak bych se v tom asi brzo úplně ztratila. Dříve jsem zkoušela různé aplikace na trackování času, různé zadávání úkolů, ale u ničeho jsem dlouho nevydržela. Já mám prostě ráda jednoduchost a řekla bych, že jeden soubor na plánování a zkratka CTRL-L na vytvoření checkboxu mi docela stačí. Ještě k tomu používám Excel na takové jednoduché stvárnění toho, co mě čeká následujících pár měsíců, ale jak vidíte, je to opět velmi jednoduché, jednoduchá roadmapa. Celkově jsem Excel začala používat poslední dobou mnohem více, například i pro harmonogram mého připravovaného Python kurzu a mám v plánu Excel používat ještě mnohem více. Obsidian je úžasný, ale na práci s tabulkami se zrovna úplně nehodí a tabulky mám zrovna docela ráda. Ale nyní k úpravě videí. Když natáčím video, například tady tohleto, tak je v něm hodně tichých míst. Například když přemýšlím, co řeknu, nebo když chystám na obrazovce, co ukážu. A abych tyto tichá místa nemusela sestřihávat ručně, tak jsem nedávno našla nástroj, který to udělá za mě. Autoeditor. Jedná se o konzolovou aplikaci a stačí jen do příkazové řádky zadat název videa, který chcete sestříhat, a potom výsledný název a popřípadě ještě délku toho maximálního ticha. No a tento nástroj vám pak automaticky sestříhá ty tiché místa, což už mě ušetřilo desítky, ne-li stovky hodin práce. A tento nástroj je zcela zdarma, takže jej můžete taky vyzkoušet, pokud budete potřebovat rychle sestříhat video od tichých míst. Hlavní editor, který používám na stříhání, úpravu videí, třeba na přidávání B-rolls, což jsou například obrázky, které pak uvidíte tady v tom hlavním videu, je DaVinci Resolve, což je obrovský editor, který má spoustu možností a využívají ho hlavně filmová studia a nejlepší je, že je opět zcela zdarma. Můžete v něm upravovat například barvu nebo zvuk, je toho obrovské množství, já ovládám tak 5% z toho, co ten nástroj nabízí. Jediná nevýhoda je v tom, že chvíli trvá, než se s ním naučíte pracovat, zvlášť pokud jste jako já dříve s žádným podobným nástrojem nepracovali. Tak, já doufám, že jste se naučili něco nového a nejlépe, pokud vám některý z těchto těch zmíněných nástrojů pomůže. A to je ode mě dneska všechno. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa.